99 přivedl na trh lichou řadu, kterou jsme ještě v nedávné době prodávali a všichni dobře znáte. Co je to vlastně Jaguar? Trochu si říct, je to velice promyšlený koncept, který dělá tímto strojem tím, čím je. V první řadě u Jaguaru hovoříme o napříč uložených motorech. Napříč uložený motor, konkrétně v této řadě je Mercedes-Benz. Od tohoto motoru je přímo poháněný, nebo jsou poháněné jednotlivé agregáty, přímo, bez jakékoliv úhlové převodovky, bez jediného litru oleje. To znamená, že je vysoce efektivní pohon. Poháníme nožový buben, který je že můžete mít výběr, platníky můžou být natáčecí nebo pevné, pak integrovaný přední závěs, myslím tím přední ramena a přední výhonový řídel. Tento traktor může být vybaven jedním hydraulickým okruhem před a volnou zpátečkou. Samozřejmě nám je i kolegovi. Děkuji za slovo. Co by to byl traktor bez něčeho vzadu, které provádí nějakou práci. Jako řekl můj kolega Richard Pavka, Jaguar, Class Jaguar je synonymum spojované s řezačkou u nás. Trochu si říct, že secí stroj Rapid je u nás synonymum